Vítejte. Dnes se ponoříme do jedné opravdu fascinující studie, jmenuje se Ketosage. Společně odhalíme, co se vlastně děje s lidským tělem na metabolické úrovni, když se někdo dlouhodobě stravuje úplně jinak, než je běžné. Tohle je otázka, která vrtá hlavou spoustě lidí. A právě tahle nová studie nám dává dost překvapivé vodítko. A to tím, že se podívala na něco nečekaného. Co se stane, když s tou keto dietou na chvíli přestanete? Přesně tak. Většina studií, které známe, se dívá na krátkodobé efekty, třeba hubnutí a často hlavně u mužů. No ale studie Ketosage si řekla ne. Zaměřila se na zdravé ženy, které byly v nutriční ketóze celé roky a položila úplně jinou zásadní otázku ohledně jejich metabolického zdraví. A tady se dostáváme k jádru věci. V tom, jak chápeme dlouhodobou ketózu, totiž zeje obrovská, ale opravdu obrovská mezera. Je to takový náš vědecký slepý bod. A přesně tuhle mezeru se tato studie rozhodla zaplnit. Vzala si pod drobnohled 10 štíhlých, metabolicky naprosto zdravých žen, které žily v ketóze v průměru skoro 4 roky. Představte si to, to jsou opravdové veteránky ketostravování. Tak jak se vlastně vědcům podařilo zjistit, co se v tělech těchto žen odehrává? Pojďme se podívat na ten jejich chytře navržený experiment, který nám to ukáže hezky krok za krokem. Bylo to vlastně takové metabolické drama o 3 dějstvích. Nejdřív, v první fázi, si změřili výchozí stav, těla plně adaptovaná na ketózu. Pak přišel zvrat. Na 21 dní je převedli na úplně běžnou stravu plnou sacharidů a nakonec ve 3. dějství sledovali ten velký návrat zpátky k ketoživotnímu stylu. A právě ta 21denní odbočka od ketózy odhalila něco naprosto fascinujícího. Co se stane s tělem, které je léta zvyklé jet na tuky, když ho najednou zaplavíte sacharidy? Vědci v podstatě jenom cvakli takovým metabolickým vypínačem. Donutili těla účastnic přejít ze stavu spalování tuků, ve kterém byly léta, do stavu spalování cukrů, tedy do toho stavu, který je pro většinu z nás naprosto normální. První změny byly vidět hned na váze. Účastnice v průměru přibraly skoro 3 kila. Ale pozor, nešlo jenom o vodu, jak by si někdo mohl myslet. Významná část z toho, skoro 2 kila, byl skutečný nárůst tukové hmoty. Jenže ten pravý příběh se neodehrával na povrchu. Ty největší změny ty probíhaly uvnitř, na hormonální úrovni. A všechno to odstartoval dramatický nárůst jednoho naprosto klíčového hormonu, inzulínu. No podívejte se na ten graf. To je neuvěřitelný skok. Po pouhých 21 dnech na běžné stravě se jejich hladiny inzulínu na lačno zvýšily o 78%. To je ohromný posun, který nám ukazuje, jak silně tělo reagovalo na tu změnu paliva. A inzulin v tom nebyl sám. Další klíčový růstový hormon IGF-1, který je úzce spojený s procesem stárnutí a rizikem různých onemocnění, taky doslova vystřelil nahoru. Ale nebylo to jen o hormonech. Tělo se v podstatě přepnulo do takového prozánětlivého režimu. Zvýšila se celá řada ukazatelů, které jsou spojeny s zánětem, rizikem onemocnění a i se zrychleným stárnutím. Takže po 21 dnech na sacharidech se těla účastnic ocitla v prokazatelně méně zdravém stavu. A teď přišla ta velká otázka. Je tahle změna trvalá, nebo se jejich těla dokážou vzpamatovat a vrátit se zpátky do formy? A odpověď byla naprosto ohromující. Ano, tento graf mluví za vše. Hladiny inzulínu se nejen vrátily zpět, ale po dalších 21 dnech na ketodietě se dokonale vrátily na svou původní zdravou úroveň. Tohle rychlé zotavení je ukázkou něčeho, čemu se říká metabolická flexibilita. I po letech spalování tuků jejich těla prostě nezapomněla, jak efektivně nakládat i se sacharidy. Byly jako takové hybridní auto, které dokáže hladce a bez problémů přepínat mezi různými druhy paliva. Tak dobře, co nám všechny tyhle dočasné změny v krevních testech vlastně říkají o zdravém stárnutí? Proč na tom vůbec záleží? Pojďme si to teď celé poskládat dohromady. Vezměme si třeba ten PA1. Tenhle protein, jehož hladina na sacharidové stravě vzrostla, není jen o krevních sraženinách. Vědci ho dnes považují za jeden z klíčových faktorů buněčného stárnutí. Je to v podstatě jeden z pedálů, který zrychluje naše stárnutí na té nejzákladnější buněčné úrovni. A podobně je to i s IGF-1.
Udržování tohoto hormonu v nižších, optimálních hladinách, což je přesně to, co jsme viděli u účastnic během ketofází, je jedním z nejsilnějších známých ukazatelů delšího života s nižším rizikem třeba i rakoviny. Takže co si z toho všeho odnést? Za prvé, dlouhodobá ketóza u těchto žen neukázala žádné negativní efekty. Naopak, jejich normální stav byl spojen s profilem biomarkerů, který silně naznačuje delší a zdravější život. A ukázalo se, že stačí jen 21 dní na běžné stravě, aby se tělo posunulo do méně zdravého, prozánětlivého stavu. Tahle studie nás vlastně nutí položit si jednu naprosto zásadní otázku. Co když klíčem ke zpomalení stárnutí není nějaká zázračná pilulka z laboratoře, ale jednoduše to, co máme na talíři? Zdá se totiž, že kontrola metabolických hormonů prostřednictvím stravy může být jednou z nejsilnějších pák, jakou vůbec máme k ovlivnění rychlosti našeho biologického stárnutí.